Učení páni zkušení, já rád bych k vám teď podotknul. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stojí malý úl. Z něj každé ráno vylétá ta včelka Mája. Naše kamarádka včelka Mája, máme jí co závidět. Výšku, z které vidí svět, a o tom vypráví nám potom včelka Mája. Naše kamarádka včelka Mája, Mája, ale líbe Mája, Mája, Mája. Mája zas míří mezi nás. Bzzz.